skončil jsem teda pěkně debilně. Skončil jsem u těch tří mincí, který jsem tady dělal v jednu ráno asi 4 hodiny. No a hlavně mám přehozené nějak divně tlačítka, čili... čili... Stavní ovládání. Ah. No. Akce. A co na trojice? Na trojice mám použít nápoj zdraví? Trojice, ne. Nebo jsem běhal kolečkem? To je blbost, to ne. Takže asi takhle. Ale které pomalu to mě úplně sere. Ale to šlo pomalu předtím. Já tím běhám rychle. Jak kde byla ta kamera? Kurva, já jsem zase něco zmačkal. To je mapa, no, ale nevím jaká. Ah, ale jedna je mapa. Už to aspoň vidím. Dlouho jsem to nehrál, no. Kde je to, čím se dostávám jakoby za... Tohle je rozmíženice. Tohle je připravený úderu. No a tohle je píčovina. Kterou minci vyndáte? Tak. Vydáme všechny. No je to prostě blbost, já si nepamatuju, jak to bylo. Ale mě to dešlo tak hrozně pomaličku. Jo, vězeň, had, old man, teda had, ne, to, jo. To jsem to vlastně minule psal, co, takže bychom to mohli třeba udělat s chladnější hlavou znovu. Mám nějaký papír. Tady. Tak moment, takže mám tady. Vězeň. Jsem tady zkoušel milion kombinací, já jsem pohledu, která byla správná, vlastně žádná. Pak je tady starý člověk. A pak je tady had. Tak, mám tady ty memo. Memo, plemo, tlemo, flemo, slemo. Tři lesklé mince v pěti otvorech. Tak se přesně jmenovalo to podnos. Co se šou? Tak. Já jsem to vlastně psal i anglicky. To bylo možná lepší. Čekaj. Ne! Čekaj. Jo, tady jsem to měl anglicky, takže počkej. Tak já tady mám normál. Ne, nebudu se koukat, nebudu doma. Three bright coins in five holes B. At one end sits the seducer of she. No,
To jo, to je seducer of she, jakože svůdce její. Seducer je svůdce. Takže na jednom konci, jestli to nepíšu, na jednom konci je její svůdce. Takže to bude buď starý člověk nebo had. Na jednom konci. The wind from behind, the woman that play, the formless one, no, lies fortress from day. Vítr ze zadu, woman si hraje, ten beztvarý, ne, leží nejdále od nich. No a formless one, to bude had, ne, podle mě. Old one, to je ten starý člověk, bude. Beside the serpents, it's not. This to the prisoners left, that he don't rot. Cool. No a kdyby Formless One a Seducer byli jakože, Seducer prostě jakože svůdce, a to by asi ten had, podle mě. Když to, tak na jednom konci bude had. Jakože, prostě na jednom konci sedí Seducer ovší, had. Vítr zezadu, žena si chce hrát. A ten Formless One jakoby leží od nich co nejdál. Takže by tam bylo jakože takhle. Dvě prázdní místa, a tady by byly pak oni dva. A podle mě už jsem přesně nějak přemýšlel. Já nevím, co je serpent. A serpent je had. Aha. A besides, jako v tomhle smyslu, vedle. Ne, to jsem nechtěl. Och jo. Už jen proč jsem to nehrál tak dlouho. Přesně, si tam píšu jakože česky. The old one beside the serpent, it's not. It's not. Počkej. Počkej, že by to bylo jakože, když je prisoners nalevo, takže by to bylo jakože vězeň. A to je jakoby ženská ta vězeň. Vězeň, old man. A pak byly dvě volné místa a snake. To bych mohl zkusit. Víte za způsob, že žena budu přistoupila, onen bez tvary nikdo leží nejdále od nich. Onen starý stranou, kde had nesedí, co zbylo vězní, že sám sněl. Jo. Jo, to jsem vlastně požádal z inventáře zase. Nemá. Asi jo. Psychomon. Až nedá žádná huba, to je nějaký divný. Takže počkej, had teda hodíme opět doleva. Ne, počkej, teda doprava. Protože karantýry jsem vzal do piče. Kurva. Nezvětším, že trvá tak dlouho. Jo, had jsem vzal, dobře. Je to tak blbá haranka toto. Had. Vězeň úplně nalevo. Vězeň.
Come on. Come on. A Old Man půjde Berlin. No, musím to taky odkliknout zase, nebo co? To je tak rychlý. Si mám pomalý SSD disk. Pojď, synu. Come on, come on, come on. Come on, come on. To je pičovina, fakt. Really? To je ty jistota, prosím, ty jistota. It's a poetic way. Jo, it is. Jasně. Takže... Chceme to nějak trošku sekat. No. Obrázek starého muže, Hansen, Hansen, Hansen. Situace nějak bude vysoká. Hansen. Proto to ne. Jo. To jsem všechno zkoušel určitě. A nebo to bude Old Man, ten si už se dovší. To jsem všechno zkoušel, mě to prostě. Na jednom konci sedí i svůdce. Jo. Ty jsi to teprve rozhodl ten videotrát. Kdyby to nešlo tak pomalu, abych to zkoušel různě, no, jenže tohle se mi prostě nebaví takhle. Prostě to teda hezky chodí. Kdyby to nešlo tak pomalu, abych to zkoušel. Drž hubu. To je nějaké celé jeblé. Ne, to jsem nechtěl. Nebo jo? Co tady ty dvě prohodit? Zkusím tohle prohodit. Tak na jednom konci ten had prostě musí být, že jo? Tak zkusím tady ty prohodit. Ten had bude podle mě určitě na jedné straně. No. Musíme ty dva blbce prohodit a... Ale já nevím, ale kde jsi, jo. Tohle je stařec. Ježíš, to je doba. Takhle. Dalej. Ach jo. Ty vole, to je rychlejší než Bugatti Veyron. Come on! To jsem tady hrál 2 hodiny, prostě asi to nejde, zase to nejde, ani tohle nejde. Takže si budu psát, co jsem všechno vyzkoušel.
a jebu na vás svoje zeň, snake. Teď to zkusím obě dvě strany, na různý. Na jedné straně prostě musí být ten jeden. Protože tohle jde v pohodě. Rychle, normálně. Teďka je prohodím, jak udělám. Snake. Dva. Old man. Jezim. Je to teda sice hodinu, ale o to je kratší cesta. Takže vězně teďka strčíme úplně napravo. Ach jo. Dělej! Stařec. Jo, tam nás vedle vězně. Dělej! Jesus fucking Christ. Tak co se máte, já se mám blbě, protože musím tady dělat tuhle píčovinu. Také funguje, že? Čili teďka zkusíme snake, jezeň, old man. Otevři se, vole, vidím, že tady má být dveře. Píčovina, fakt tohle je demence, prostě největší demence zatím, co jsem objevil. Ne, to tam si nechá do piče, kurva. Co za to měl vysrat? Dělej! Trpělivost není moje silná stránka, teda. Píči. Co si to prodloužil 10 minut, no? Takže jsem měl to hadat. Ježi, dělej! Jesus. Jo. Jedem. Co tohle je? Vězeň. Druhý zprava. Co je tak rychlý? Jezeň. Aj. Na jednom konci jí zvůdce, prostě. Had musí být na straně. Tam ty dva už nějak to. Do které díry volají do piči. Aj. Nic. Fuck you. Tak děláme jako snake. Jezeň. Old man. Sedu na to, vole, budu to tady... Do píči, to jsem nechtěl. Máš něco blbě, vole, prý to pojď do prdela. Dělej. Ne, tu jsem to chtěl nechat. Do píči, já jsem takový kokot. Ježíši Kristovi rány do prdele. Kdyby to šlo aspoň normálně, tak mi to nevadí, ale když to jde pomalu. Dělej! Tady zkouším všechny kombinace a přijím na té poslední čtě, vole. Dělej. No, mám tě prosit, ani hovno, viď. Takže zkusíme další. Pičovina, fakt demence. Dělej nebo chcípnu. Ty krávo.
Stane to mi určitě blbě, ale to je to prostě, já jsem to pisem. Taky nic. No, tak seš kokol prostě. Vydám tohle. Fakt, to je taková píčovina tohle, tyhle, to mohlo vymyslet jenom kokot. Nevím, prostě asi nevím. Nevím, prostě tohle mohlo vymyslet. A nevím, jak jsem to mohl beatnout, tuhle už jsem píčenou dohrál. Nevím, jak jsem to mohl tenkrát dát, vole. Jestli jsem byl požadal, nebo nevím. Taky nic, vole, dobře, seru na tě. Ne? Fakt jí to hardcore, vole. Žádný snižování si, vole. Už teď. Dělej! Dělej hry, prdele, mejsné. Ach jo, Jesus fucking Christ. Celkou to hlasitě, no. Ale tak to asi nebude. Nic. Tak počkej, takže... Ty už máme. Tak. To se zkusil takhle. Teďka teda. Jo, to mám. Tak, pak jsem ještě zkusil tohle. Co jsem ještě tohle? Old man. Tak. Čili? Já už jsem vlastně nezkoušel třeba... Jo, ne, vlastně já všechno jsem nezkoušel. Takhle to. Snake, vězeň, old man. Blablabla. Jo, ještě jsem nezkoušel toto. Tak to vyzkouším asi teďka. Jo, ještě bych mohl teďka teda vyzkoušet Snake. Takhle. Čili tohle budu třeba vyndat. Tohle. Já to prostě udělám takhle, udělám to prostě postupně a jdu na to. Bude to teda dlouho, ale o to bude horší cesta. Takže stařec. Starce dám druhý zprava. Prostě já se všechny možné kombinace, které můžou být, vole. A sedu na to. Had bude určitě na straně, vole. Pokud to není vypíčenost a sedu se ovší biblická reference, vole. Na hada, který svedl Evu, vole. Jestli to bude ten chlap, tak mě vometou. Takže old man jsem. Tak a vězně doprostřed. Ty vole, fakt. Taková demence, taky ne. Aha, dobře.
Nic, vole, musím to vždycky odkliknout, fakt, really. Nic, no dobře. Takže, co jsem ještě neskoušel? Ještě jsem teda nevyzkoušel. Jo, třikrát byl tady, třikrát tady. Teda dvakrát, takže ještě jednou, to znamená Snake. Old man. Vězeň. What? Do piči. No, jsem to vyjebal do prdela. Piči, takže co teďka? Takže vezmu tady Oldmana. A dám sem do toho druhýho. To je taková pičovina, fakt. To by mě vomily, ty vole. Ach jo. Teď budu dělat hodinu, dvě hodiny to tady budu mrdat se s tím. S píčovinou. Dělej. Ne. Píčovina. Takže vyzkoušel jsem tohle, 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 tohle. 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 Ne, přijde tohle ještě asi ne. Takže. Jo, takže teďka vyzkouším. Toho. Dobře. Tě dostanu, vole. Dostanu tě, mi to teda přece dlouho, ale uvidíme, vole. Uvidíme do sebe, jestli má naposledy, vole. Takže takhle, stařec, druhý zleva, já mám všechny možný kombinace a jebu na tě, vole, protože tady nebudu zkoumat. Sem a vězeň půjde druhý zprava. Fakt, že jsem to vůbec zapínal do piči, jsem si tady měl na fotbálek, vole.
nebo si honit, nebo já nevím, prostě i trání si chlupů z osoby bylo asi zábavnější než tohle. Nejde, dobrý. Ježiš. Takže takhle. Dobře, chceš to hardcore, vole. Máš to mít, vole. A stařec pojď teďka doprostřed. Děláme to prostě hardcore. Je to svaklo hlasitě prostě, no, ale to jenom, aby mě to zesralo a prostě to... No nic, dobře, fajn. Další. Poslední kombinace, kdy had je vlevo. Had. Jezeň. Ne, sakra, tady jezeň. A starč se dáme sem. Dobře. To je taková demence. Stařec. Ježiš, dělaj hlavně. No, come on. Co na tobě už je blbě, vole, celý v době blbě, už je vymrdaná kravina. Sluce bude, vole, stařec. Co je to pičovina. Nic, tohle mě tak jebe, už se to nemůžu mnou dávat. A proč je tak pomalý? A proč se země točí kolem dokola? A proč si jde slunce? Tady to cvaká jak piča hlasitě. Nic. Pičovina, zasraná. Strávám ti body, vole, Silent Hill. Teď už máš tak minus 500. A hodinu později. Jo, tamhle mi nějaký přechod, o hodinu později. A co to udělá podle toho hlasitosti? To taky asi něco. Jen tak jako na blind. Stařec byl ve prostřed, jako nejhlasitější asi. To by se mu tam dal prostě. Nějak nevím. Teďka jsem zkoušel všechny kombinace, kdy had je vlevo. A dnes jsem zkoušel se ty samé kombinace opačně, vole, když had bude vpravo, vole. Pičovina. Ten domen si vyndáte, vole. Tuhle, tuhle a tuhle. Takže uděláme takhle. Had. A teď necháme starce prostřed, stařec. Dáme to takhle teda. Prostě udělám to takhle a jdu na to. Prostě není kombinace tak, že by had byl vlevo. Čili kráme hada doprava, dáme to samé z druhé strany. A starce budu spát na střed, teda. Zkusím to tak. Mně se to cvakne na hlas, ten had.
To je celkem úplně stejně. Na jednom konci sedí její svůdce. To musí být takhle. Starce mrdneme do prostřed, vidíme si to. A my jsme se to taky zkoumali minule, jestli to praská stejně, a ono to praská po každý jinak, protože je to píčo, co? Ne, tohle, to je furt stejný, ty stejně asi ty. Nevadí, nevadí. Si mi určitě radši tu smějete, bože, takhle to prostě nemá být. Že tenhle to je vpravo, teďka to bude další hodinu, vás se s tím jebat, vole. Ne, tohle taky nefunguje dobře. Nevadí, v klidu, Marceli. Píčovina. Píčovina, píčovina. Píčo, píčo, píčovina. Píčo, píčo. Píčovina největší. Píčo, tu, píčo, tu, píčovina největší. Aby zahlédl dvě do hlavy. Aby zahlédl do hlavy dvě. Silent Hill, to je homosexuál. Hej, homosexuál, hej, homosexuál, hej, homosexuál. Koupím ti Silent Hill, pičo, za 4,50, pičo, aby si se mohla s tím srát, pičo, až nebudeš mít co dělat, pičo, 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 koupím ti Silent Hill, pičo, z torrentu zadarmo, pičo, aby se neměla co dělat, pičo, až se budeš překlikávat, pičo, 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 pičo. Když jsem já sloužil to první leto, vysloužil jsem si Silent Hill za to. A to Silent Hill mě sere a má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to druhé leto, vysloužil jsem si Silent Hill 2 za to. A to Silent Hill 2 mě sere ještě víc a ten Silent Hill 1 mě sere a moje... Marcel běhá v komoře. No, takže stařec nebude vyprostřed, tedy už jsem všechny vyčerpal. A panenka pláče doma v komoře. Poslechněte, poslechněte, co jsem měl dnes k obědu. Silent Hill s mincema, stříbrnýma a zlatýma a auvaj do piči. A měděnýma, to koukáte, co jsem měl směl celý den. Ať je Silent Hill 2 tvůj lék, a každý z nás, ať má hru svou, která vyléčí hned všechen můj žal. A hlavně duši. No. Jsi můj Silent Hill, můj Silent Hill, který já mám ze všech nejradši. Hlavně tvůj rébus, co mi dává chuť plakat. Kurva, teď jsem zapomněl, kterou mince jsem vybral, piči. Yes, stařec. 200 v městě, 300 z místnosti se Silent Hillem. Silent Hill, Holy Hill. Ale prostě se to cvaká vždycky, takže takhle to taky. Dobře. Prostě musí být na jednom konci had. Říkej mi, že ne. Mám strach, že tohle nikdy neudělám. Já mám strach.
že to nikdy neudělal. Dlouhý den a pak nádherně hrát u Silent Hill 2. Je to, co chci nejvíc a právě mě teď dlouhý den začíná. Nic, dobře. Harry Mason to určitě ví, ale říkal si, takhle to má být piči, ale musíš tak postavit, vole. No jo, no. Mám svůj svět, jen tak Silent Hillu vymyšlený. Cestu kolem jiného světa. Taky ne, dobře, fajn, dobře, nevadí, mám času dost. Co jsem zaslech? Jdeme na to hardcore, vole. Ty vole, jestli neběhat na straně, tak to vypínám a jebu na to, vole. Protože je to píčovina. A kdyby se někdo z vás na anděla ptal, tak mám Silent Hill na krku. Na rtu. Když jsem si s ním hrál. Takže to mám toho. Toho. Jo. Tak jo. Jesus fucking Christ with the gravity. Aj. Taky ne, ty vole. Ježiš, to je jeblotina. Ježiš, já jsem zamáčkal blbé tlačítko. O 10 minut později můžu znovu vyndat. Že bych si tak každý neúspěšný pokus dal Malibu. V každém nemám žádný juice tady. Bych si možná Malibu dal. Mám to whisky, no, ale to já moc nepiju. Pam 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 param pam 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 param pam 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 taky ne. Protože hezky. Boj. Cože? To není možné. To si snad vytil krkula. Počkej, to se musím podívat. Musím to ještě chvilku zdržet. Nekeci, já to Ježišmarja. Nekeci. Dobře, jak se podíváme to tady. Staře... Dobře, takže je dobře. Na jednom konci sedí svůdce její. Tady je svůděče, dobře. A na jedné straně, dobře, to jsem pochopil. Vítr zezadu způsobil, že žena v hru přistoupila. Whatever. Onen ve stvary nikdo leží nejdále od nich. Jakože tam je prázdno. Jako... Já nevím. Onen starý stranou, kde had nesedí. No to by sedělo. To, co zbylo vězní, že sám schnil. What? No. No, to je prostě blbost. Yes, mám to! Táhni! Už ti nechci vidět, vole. Zmrde.
Jdu na to, vole. Konečně, a nějaká hudba by tady mohla hrát. Strašidelná samozřejmě. Mám zaplé rádio. Tak, dobrý. Mám klíč od domu v Lině. What? A kde je dům v Lině? Cože? Dům v Lině, jo? Tak to já jsem ale v Brindě. Napitání mi říká Line. Tohle musí být ten klíč změněný v té poznámce, v té, kde stálo zanecháno se strýcem Davidem. Jo, to je to, ne. Počkej, jestli se dobře pamatuju teda. Tak se potřeba udělat mapy, čili o hodinu později. A to bude v tom druhém patře, ne? Či jak se oddaluje? Ne. Čím se oddaluje? Jo. Ne, nebo. Je, to jsem nechtěl. Jo, tam jsou ty hodiny, si pamatám. A jak se vlastně najde to, že je zamčeno? Počkej. Někde to tu určitě bylo. S tím Davidem, to si pamatuju, no. Ale jako přesně nevím, kde. Teďka budu hledat hodinu. Ježiši Kriste, ty vole. No, jeď to zpět. Tak. První patro. Já jsem teďka tady. Tady. Tak já budu muset jít podle mě určitě doprava. A tam do těch schodů. No a někde tady to bylo, ne? Myslím, někde tady jakože to. Nebo ještě vejš? Ne, ještě vejš to bylo, myslím. Tady to někde bylo. Nebo ne? Já si právě nepamatuju, jak byly ty za ty... Ty dveře, no, zamčím. No, to je jedno, no. Takže prostě to budu musel se prozkoumat celé, protože jsem to nehrál hodit. Tady by stalo zanecháno se strýcem Davidem. To bych se ho podělal na memo. Takže musím odejít. Nechal jsem už od domu strýce Davida. Jo, jo, to bude to ono, to vím, ale nevím, kde jsem to už našel, už se nepamatám. To už se nepamatám. Mám ještě nějakou... Klíč u strýce Davida. U Davida. To bude ono, ne? Jo, se strýcem Davidem. Plně musím jít tam nahoru. What? Přijde žádná píseň. No já si právě nepamatuju, kde to bylo, kurva. Pič. To byl myslím červen, jakože červená to vytučněná čára, ne? Jako tady to, tohle dole. Jo, vy to asi nevíte, tam je vlastně tam. Že to mám jako to. Že to je jakoby červený, že to nemůžu projít, že to je zamčený, ale... To.
Takže takovou čáru zkusím najít. Tamhle, tady 209, 209. Takže já musím tady do druhého patra. Jo, jo, to bude ono, to bude ono. Tady do druhého patra musím, čili... Musím asi zpátky teda. Jo, musím zpátky. A... Kudy? Jo, nahoru, v tomhle tom patře, takže zpátky tady po schodišti nahoru, jasně. Tak za chvilku začne zase Mouros, že už tam za chvilku budu. Čili tady doprava ze dveří. Tak. Čekaj, tady je někde schodiště, tady. Tak. To by mělo být čili. Tady bych měl mít to. Jo, tady projít tím okrem, ne? Jo, tady do té 203 musím, proč je to takové zazumovaný blbě? Jo, do té 203 a pak to skočí do toho okna, jestli. Takže tady dole. Říkaj, se to seklo. Říkaj mi, že se to seklo, já to nebudu dát znova. Dobrý. Takže teďka se musím podívat, kam jde to 209. To budu muset jít nahoru po schodech asi. Ne, vlastně já jsem tady už. Jo, budu muset jít po schodech nahoru. Nebo ne? Čekej, cože? Já jsem nebyl, tamhle to je. Piči. Ještě jsem se podíval. A proč hraje hudba? Možná jakože... No, a videa nejdou, co to je. Tady. What? Nepadá to, že by to bylo něco celou už, hele. To zkoumáme ještě. Jak já si malba, není to vůbec nezajímavé. Klíčil si v činžáku. Ještě papír. Papírek. Ty vej, to je normální papír, vole, vem si ho. Nebo ne? Že jdu západní strany hali činžáku na schodiště. Severní schodiště. Safe.